po jeho boku Petr Chlup, jak už to v posledních letech je vlastně tradicí. Karel Trojan dostal, tak si ještě užijte zvuku Porsche. A Karel Trojan, já se vrátím k té původní myšlence, jestli jsem ještě nezapomněl, Karel Trojan má číslo 9. Jak vzpomínáš, Karle, na to vítězství z roku 99? No, už si to moc nepamatuju, je to dlouho přece jenom, ale bylo to super, no, protože, jak jsi říkal, je to moje nejbližší soutěž, protože moje máma pochází z Příbramy, mám tady babičku, kousek tady bydlí, takže to bylo pro mě jako krásný, nebo i pro tu moji rodinu, bylo to super, no, když jsem doma. Pro mě to je nějakým způsobem určitý návrat, takže já si to strašně užívám a jsem hrozně rád za každý kilometr, který můžeme strávit v tomhle autě, i když to nemáme finančně zabezpečení, jak bychom měli mít. Oh,
je samozřejmě, jak jste určitě poznali, Karel Trojan s Petrem Chlupem, kteří dojeli na šestém místě absolutního pořadí. Ne, ještě vás tak zrychle za vás úplně asi nepustíme, ještě potřebuji se pogratulovat za to hezký šestý místo. Kluci říkali, že by klidně ušeli do cíle, ale rozhodně si zaslouží za šestý místo. Posledně gratulaci od předsedy organizačního výboru SV Rally Příbram Petra Šefra, od ředitele rally pana inženýra Pavla Štípka. Jsi si utoužil dneska na tom mokru, to si ještě moc nenajel, toho asi s Fábí na mokru. Moc ne, a krásně jsem si užil to jet na špatných pneumatikách, protože jsem dneska dvakrát obouval a dvakrát jsem to, jak si řekneš slušně, udělal jsem to špatně. Jo, já jsem to viděl, ty obrovský smeky na té sádecké rzetě v tom druhém průjezdu, to bylo asi ono, ty suchý gumy. Ne, ale tak dopadlo to dobře, u to je asi celý, to vás asi těší, ne? Skoro celý těší. Schrň to nějak elegantně, rychle, krátce, ať už můžete do toho cíle, když jste to tady chtěli projet rychle. Tak závodíme pro zážitky a tahle soutěž byla zážitku plná, takže já si myslím, že to dopadlo výborně. Podle toho, jak dnes startovali, protože samozřejmě není možné podle toho pořadí přesně se řadit pod cílovou rampou, to se nám povedlo jenom ty první tři. Ale znamená...